Zdar, nazdar, kapitáni. Dneska se spolu podíváme na recenzi britského těžkého desítkového křižníku. Goliáš, budu srovnávat hlavně se Zaem a předestírám rovnou dopředu, že si myslím, že Zao je lepší loď, dá se říct, snad skoro ve všech ohledech. Jako vždycky si představíme loď, mrkneme se na kapitána, moduly, podíváme se na živou hru, děláme si nějaký shrnutí. Co se týká pancíře, ten na papíře není vůbec špatný, že jo, máte 203 mm pás nad citadelou, nebo respektive na boku, ale citadela je velká, vystupuje hodně z vody, takže pokud ukážete větší část boku, tak samozřejmě vás nějakých 203 mm nezachrání ani na nějaký větší vzdálenosti. Ani proti super těžkým křižníkům ruským, ani proti křižníkům, co mají lepší úhly na APčkách, to znamená americký křižníky primárně. A ve výsledku je to stejně papírová loď jako všechny ostatní běžný desítkový křižníky typu Des Moines, Zao, Hindenburg, snad kromě samozřejmě super křižníků, který jsou taková kategorie sama pro sebe, doteďka nechápu, proč jsou vlastně stavený v matchmakingu na úroveň běžnej křižníků. Ale co vás může trošičku potěšit, abych nebyl jenom negativní, hitpointy celkem solidní množství, 58 600, plus máte britský super heal, který přidává víc než je obvykle, je to, pokud máte Conquerora, tak víte, o čem mluvím. Takže celkový množství HP, který dokážete z Goliáše vymáčknout, není vůbec špatný. Co je trošku problém, je samotná velikost té lodě. Když se podíváte na ty boky, které jsou naprosto obrovský, celá ta loď je vlastně obrovská, velký nástavby. A citadela vystupuje tady, vlastně je to i graficky pěkně vidět, kde máte ten silnější pancéřový plát, ale prostě citadela vystupuje z lodi, takže jakmile ukážete nějaký větší kus boku, tak citadely prostě budete dostávat. Ten super heal, myslím, že healuje i větší množství právě citadel damage, ale prostě vlastně ve výsledku bych radši hrál se Zaem, co se týká možnosti přežití, protože Zao má lepší concealment, je obratnější, je menší, je užší, má takový trošku troll pancíř, kdy vlastně případný zásahy do citadely můžete proměnit spíš v overpeny. Ta loď je celkem tenká, tady prostě co chytnete za APčko, tak si buďte jistý, hlavně pokud to jsou nějaký větší ráže, jako třeba Yamato, Republika, Thunderer, prostě cokoliv většího než 406 mm, tak budete mít celkem problém, i APčka ze superkřižníků Goliáše krásně probíjí. Takže jako schopnost přežití, ačkoliv na papíře vypadá, že bude celkem silná loď v tom hledu, tak nic moc. Potěčit může trošku lepší protitorpedová ochrana než je zvykem, kdy většina lodí nebo těch křižníků 10. týru má okolo někde 20%, tady jsme na 28%, ale žádný zázrak to samozřejmě není, ta loď je velká, ne úplně nějak extra obratná, takže torpeda budou samozřejmě bolet hodně, spíš to může pomoct třeba proti torpedům z letadel, těch 28%, což je celkem fajn. Dostáváme se k dělům, který by měla být samozřejmě vaše hlavní devíza. Ty děla nejsou jako, nechci říct, že by byly špatný, ale mají samozřejmě své problémy. Prvním z nich je určitě pomalý reload, který jde na úkor toho, že abych mohl hrát s tou lodí trošičku bezpečně, tak jsem zvolil spíš delší dostřel, který v základu není žádný zázrak, myslím, že to je nějakých 16,5, něco takového. S modulem jsme na 19,5. Problémem je trošku špatná balistika, kdy na větší vzdálenosti ty granáty lítají opravdu hodně dlouho. Potěší určitě rychlý otáčení dělových věží, myslím, že to mám i bez modulu dokonce. Krása. Protože modul vlastně asi není potřeba při takhle rychlém otáčení. Výborný parametr je určitě i velká alfa na HE náboj, s tím spojená velká penetrace na HE náboj 59 mm a velká šance na zapálení. Bohužel to DPMko, jak jsem říkal, není prostě na úrovni například Hindenburgu nebo případně Henryho. A ve výsledku
o tom množství těch požárů, který rozdáte, není žádný zázrak s tím, že ty granáty lítají dlouho, takže cokoliv kromě bitevek na větší vzdálenosti má celkem jako rozumný množství času na to se těm vašem salvám vyhnout. APčka taky nejsou špatný, ale zase s tím, že balistika není nic moc, tak je to spíš na vzdálenosti okolo 10 kilometrů, kde můžete někoho překvapit, to si konečně konců ukážeme i v replay. Neříkám, že je to nějak jako po stránce těch děl špatná loď, ale rozhodně to jako ani v ničem nevyniká. Zase když to srovnám třeba proti ruským křižníkům, tedy těch vyšších týrů, který mají naprosto nesrovnatelnou balistiku a jenom o něco menší šance zapalování, menší ten alfa damage, ale k čemu mám je vysoká alfa na jednu salvu, když nemůžete úplně nablízko s tou vaší obrovskou citadelou a s obrovskou lodí s neúplně skvělým concealmentem. A jde to prostě trošičku proti sobě. Jak jsem říkal, s modulem dostřel sympatický 19,5 km, zkoušel jsem to hrát i na ty bližší vzdálenosti a většinou jsem za to dost potrestaný. A máte i britský torpéda, který na tomhle týru taky nejsou jako úplně k zahození, ale zároveň nejsou žádný zázrak, hlavně protože mají dosah kratší než váš concealment, na rozdíl třeba oproti ZAU, kdy můžete celkem pohodlně, vlastně tam máte nějaký buffer 2 km, kdy můžete vypouštět torpéda bez toho, aniž byste byli spotnutý. A ty torpéda jsou i rychlejší, mají větší damage, máte jich vlastně 20, tady pouze 2x4, takže to jsou spíš takový, vlastně ani ne YOLO torpéda, protože i když vyjedete na bitevku, tak na tu jednu salvu torpéd mu dáte kolik, 40 tisíc, v tom nejlepším případě, jako spíš míň. Protože samozřejmě něco požer proti torpedová obšívka, takže ty torpeda jsou spíš takový jako náhodný, taková jako, že občas něco trefíte, ale rozhodně se na ně nelze nějak spolíhat. Protiletová obrana není špatná, ale zase v poměru k ostatním desítkovým křižníkům, kdy snad i ZAO má nějaký rating, snad 80, než kvůli Hindenburg, Henry, myslím si, že jako na to, abyste se ubránili, OK, AAčka rozhodně nejsou jako úplně marný, ale bez toho, aniž byste do nich dali nějaký moduly nebo bodíky, tak zase nejsou úplně, jako, že by se vás letadlovka nemohla dotknout, což vlastně platí plus minus pro většinu těch desítkových křižníků, ale prostě ani jako zrovna protiletadlová loď to úplně není. Maximálně 33 uzlů je celkem fajn, nezapomeňte, ZAO má v základu snad 34,5 celkovýho, plus ZAO má lepší poloměr otáčení, má mnohem rychlejší kormidlo a zase, i co se týká pohyblivosti, jste prostě proti ZAO ve všem horší, s tím, že máte horší koncíl 11 km proti nějakým 9,7, 9,9 má ZAO, už já ho tady na tomhle účtu nemám, takže nevím přesně, kolik má ZAO ve fullu, ale myslím, že to je někde do 10 km, takže i v tomhle ledu jste na tom hůř, samozřejmě s tím jde ruku v ruce i horší spod ze vzduchu a už jenom z těch parametrů se dá tak nějak jako vyčíst, že v podstatě kromě snad HE penetrace šance na zapálení, což zase tak trochu vyruší to vaše horší DPMko, jste ve všem horší než ZAO, máte daleko horší torpéda, podobný AAčka, jste pomalejší, hůř obratný, s horším concealmentem, to, co naberete na hitpointech a na těch lepších healech, ztratíte na tom, že se hromadě těch salv prostě nedokážete vyhnout a ty APčka požerete místo toho, abyste se jim vyhli, jako třeba právě v ZAU. Co se týká modulů, na prvním slotu určitě Main Announce Modification jednička, nechcete přicházet oddělový věže, nic jiného nemá moc smysl, Engine Room Protection, zase nic jiného nemá moc smysl. Na třetím slotu vaše dělové věže jsou dostatečně rychlé, není potřeba sekundárky, samozřejmě jsou s krátkým dosahem. Na křižník nemá smysl je nějak vylepšovat, takže i když 6,6 km základu není vůbec špatný, ale kdo staví prostě křižníky na sekundárky, někdo. A modul na rychlejší torpéda je v podstatě zbytečný, takže zvolil jsem Aiming System Modification 1 na lepší přesnost. Na dalším slotu určitě Steering Gears Modification 1, protože potřebujete být v pohybu, manévrovat a to kormidlo v základu je dost otřesný, takže i s modulem 10 sekund zase žádný zázrak, zase se nabízí srovnání se ZAEM, kdy ZAO je na tom samozřejmě líp. Na dalším slotu Concealment System Modification 1, zase tam nemá smysl nic jinýho, možná
Steering Gears Modification 2, kdybyste se dostali na o dost lepší kormidlo s tím, že byste obětovali velký kus svého concealmentu, ale není to úplně takový ten styl hraní křižníků jako třeba za Rusy, kdy sedíte prostě a střílíte na 20 km, protože máte výbornou balistiku a pokud chcete v těch hrách na randomu něco zahrát, tak občas musíte zkusit překvapit i nějaký nepřátelský křižník na blízko, takže ten concealment si myslím, že je celkem nutnost. A na posledním slotu je taková jediná reálná volba, jako jestli chcete hrát právě ten toho Goliáše spíš jako přepadový křižník, pak bych volil Main Battery Modification 3, a to ideálně s Main Battery Modification 2, rychlejší otáčení dělových věží a lepší reload. Já, jak jsem říkal, vzhledem k tomu, že ta loď je obrovská a neobratná, jsem zvolil Gunfire System Modification 2, to znamená delší dostřel, abyste se dostali na už rozumných 19,5 km. Sice na tuto dálku, jak jsem říkal, je celkem problém trefovat, protože ty granáty lítají dlouho, ale ve výsledku vám zase jako nic moc jiného nezbývá. Lepší heal, než je zvykem, jsem zmínil. Dokážete z té lodi vymáčknout celkem slušnou schopnost přežití, ale vis, co jsem zmínil předtím, Zao si myslím, že prostě je dokáže přežít i líp v těch hrách, než Goliáš právě kvůli menší velikosti, lepší obratnosti a lepší kamufláži. Potom máte samozřejmě volbu mezi Defensive AAčkama a Hydrem. Já jsem zvolil Hydro, protože AAčka, přiznejme si to, v současné podobě ten modul jako není zas až tak úžasný. Přidávám sice průběžný damage a i damage na explozích v salvě protiletadlový, ale ten damage z těch letadlovek si dokážete celkem dobře vyhýlovat tím superhealem a důležitější je potom spíš neschytat nějaký torpédo, který by vás bolelo daleko víc, případně v těch nějakých závěrečných fázích hry rašovat nepřátelský torpédoborce lodě ve smouku, takže si myslím celkem no-brainer v tomhletom ohledu. Kapitána nemám samozřejmě naplno, chybí mi tam poslední tři body, ale taková klasika, priority target, celkem nutná věc, abyste věděli, kolik lidí na vás střílí, jak se máte zachovat, jestli se můžete otočit, zdrhat. Pro křižník 10. týru asi pro všechny velmi, velmi důležitý skill. Stejně tak expert loader, velmi důležitá záležitost, protože s tím vaším otřesným reloadem okolo 18 sekund je dobrý mít tu schopnost přebít si na druh náboje, který potřebujete o něco rychleji, než čekat 18 sekund. Takže určitě expert loadera, expert marksmana není úplně nutný, měl jsem o tom spíš kvůli těm lodím z té liney, těm předchozím, a ty děla se otáčí celkem rychle, takže to není na 100% nutnost na tom Goliášovi mít, možná byste mohli ušetřit dva bodíky s tím, že mi tři chybí a těch pět bodů ještě rozdat do něčeho jiného. Záleží na vašem stylu hraní, tady na to střílení ze zdálky, ten expert marksman není úplně nutný. Ale Adrenalin Rush se rozhodně vyplatí, to je skill, který se fakt vyplatí na všechny lodě. Stejně tak superintendanta kvůli extra healu a extra hydru, hlavně ten heal je samozřejmě důležitý, extra šance na zapálení. Concealment expert, taky nutnost, IFHE bych určitě na Goliáše nebral, ta vaše průbojnost na hečku, kolik tam bylo, 58-52 mm. Víc než dostatečná na všechno, na co chcete střílet, takže naprosto zbytečný. A za poslední tři bodíky bych asi zvolil základy přežití kvůli rychlejšímu hašení, rychlejším opravám. Je to přece jenom velká loď, takže ten skill by se mohl vyplatit, nebo jak jsem říkal, zvolit expert marksman, vykašlal se na expert marksmana a zvolit nějaký skill za 4 body, ideálně třeba radiolocation na nějaký pozdější fáze hry a klidně možná i fire prevention, protože ta loď je fakt obrovská, má hromadu nástaveb, takže rádi i hoříte. Tady zrovna to je jeden z křižníků, kde ta volba těch vašich skillů na kapitánovi je celkem dle vašeho jakoby uvážení a stylu, jakým budete s tím Goliášem chtít hrát, není tam úplně nějaký pevně daná šablona, co tam vymyslet. Určitě není od věci taky vigilance, jelikož často budete skrávat citadelu, tak možná bych se nebál ani last endu, ale ve výsledku tam, říkám, není tam úplně nějaká jako extra konkrétní
nějaký konkrétní kapitán, který by byl jako prostě topová volba a nějak jinak si to nemůžete poskládat. Tohle je takový spíš jako nástin toho, co tam na tom Goliášovi vybrat. Tak, to bylo teoreticky, asi jste pochopili z toho vyznění tady v přístavu, že zloděj nějak nadšenej nejsem, nemám s tím ani vlastně nějaký extra dobrý winrate, protože dělat damage z dálky, na to jsou rozhodně lepší lodě než Goliáš s lepším DPMkem. Hrát to jako přepadový křižník, na to jsou taky lepší lodě, už i Zao je daleko lepší přepadový křižník, hlavně kvůli těm torpedům 12-kilometrovým. A má taky velmi silný APčka, taky 12 děl, lepší DPMko, dokáže rychleji změnit, že jo, mezi Hčkama a APčkama, dokáže dřív zmizet, není tak náchylný na chytání nějakých brutálních salv, prostě kdy mu nekouká, že jo, Citadela takhle brutálně z vody, není to tak obrovská loď. A vlastně nevím, proč bych kdokoliv chtěl hrát Goliáše místo za. Jestli chcete hrát zapalovače na dálku, lomeno, přepadový křižník, prostě vygraněte si Zao a myslím si, že uděláte daleko líp. Hlavně ta obratnost je hodně znát, protože 10 sekund kormidlo i vlastně s modulem je dost jako ne. Tak, dost bylo keců, mrkneme se na živou hru. Takže hrajeme na mapě, ani nevím, na jaký mapě hrajeme. Protože, jak jsem říkal v minulém videu, replaye mi úplně nefungují podle asi představ vůbec nikoho, nedej bože Wargamingu. Každopádně vydal jsem se na Ačko, ono to na výsledku, abych řekl pravdu, ty mapy jsou v podstatě všechny dost podobné. Pár rozházených ostrůvků, úplně random, nic jako objevného, žádný nápad, takže celkem asi jedno. Kterou mapu si vylosujete, kromě samozřejmě oceánu, která ale zase má tak mizernou pravděpodobnost, že ji dostanete, že v podstatě nepamatuju si, kdy jsem ji naposled hrál, za poslední rok snad jednou. Ale vydávám se teda na Ačko, mám tady Akizuki jako spotera, za sebou Yamato, pluje sem Kronstadt, St. Louis. Jinak mapa to je samozřejmě, teda respektive hra je to samozřejmě desítková, jsou tady nějaký osmičkový DDčka, pár devítek, ale taky hromada desítek. První salva, nic moc, Akizuki se stačilo uhnout. A největší výhoda Goliáše, to znamená celkem velká HE alfa na jednu salvu, tak přišla vniveč. Já jsem tam samozřejmě na mapě viděl toho Minotaura za ostrůvkem, takže jsem si preventivně přebyl na APčka. Očekával jsem, že se potkáme a na tuhletu vzdálenost určitě APčka jsou vaše jasná volba, ačkoliv ty APčka na Goliášovi nejsou nějak extrémně zázračný. Zase nějaký torpéda. Předvídám, kdyby tam ten Minotaur chtěl vyjíždět a podobně. Já jsem tady spotnutý od Akizuki, ale Minotaur udělal velkou chybu a začal couvat moc pozdě. Já s těma přebitýma APčkama samozřejmě jsem na to připraven. A šest Citadel a Devastating Strike. Což je samozřejmě velký štěstí na začátek, ale já jsem se tady dostal do dost nepříjemné pozice. Mám tady Salem na jednom boku a Monarcha přímo před sebou, takže já jsem se tady rozhodl risknout obrat. Možná jsem se měl otočit spíš na druhou stranu, ale už jsem byl nauhlovaný vůči tomu Minotaurovi. A tady se úplně ode mě neučte. Dost jsem si tady na sebe udělal past s tím, že vlastně tady mám vedle sebe ostrůvek, to znamená, nemůžu se pořádně stočit, možná takhle zpětně z replaye vidím, že jsem to měl risknout a zkusit se otočit úplně, ale chtěl jsem tady pomoct i té naší Akizuki a pomohlo mi tady Yamato, který tam dorazilo, nebo v podstatě snad na salvu, tam, nebo na dvě salvy tam vyplo toho Salema, takže já už nepotřebuji ustupovat samozřejmě proti Monarchovi, který má nízkou ráži děl, myslím, že 356, já si můžu dovolit i přes čumák se k němu pokusit dostat, poslal jsem mu tam nějaký torpéda, preventivně, ale samozřejmě v tom nejhorším okamžiku se Monarch přebyl na APčka a těmahle teda směšnýma dělama mi vrazil Citadelu.
Takže jsem musel použít svůj první heal, jak jsem říkal v přístavu. Koliáš má britský healy, to znamená lepší než je zvykem, zase jich má o něco míň. Takže se mi podařilo celkem rozumný kus tady toho damage dohealovat, ale kdybych měl trošičku smůlu, tak jsem samozřejmě taky mohl být smáznutý. Ale tak to už je riziko povolání, řekl jsem si, risknu to a ono to teda vyšlo, ale říkám, v tomhletom se ode mě určitě neučte, tady jsem udělal trošku, nebo ne trošku, ale rozhodně jsem udělal chybu. Každopádně začátek hry v pohodě, vyčistili jsme rychle Ačko, přesouváme se na druhou stranu, náš tým tam naštěstí celkem rozumně kajtí, to znamená nějak to tam rozumně brání, moc jich tam zatím naštěstí nepopadalo. Když se podíváme na mapu, máme tam dvě DDčka, Massachusetts, která ustupuje, a Demoin schovaný za ostrůvkem, takže bude chviličku trvat, než to tam nepřátelský tým přejede, nebo aspoň teda v to doufám. Já se můžu teda vydat dělat nějaký damage. Zase je to daný trošku tím, že nepřátelský tým tady na tom Ačku toho zas až tolik neměl, i když samozřejmě ten Minotaur, pokud bych neměl to štěstí a neukázal mi tam bok, tak tam mohl dělat problémy. DDčko včas ustoupilo, Monarch neměl moc šanci na to, aby tam nějak dlouho tam udržel, a ten Salem tam taky udělal velkou chybu s tím, že se nechal vypnout od právě od toho Yamata. Takže já tady můžu pomoct se zničením nepřátelského Akizuki, což se myslím celkem rozumně povede. 8 zásahů za 7600 damage. Upřímně na to, jaký máte reload a na to, jakou máte ráži děl a na to, kolik se trefilo těch granátů, to zase není úplně nějaký extra zázrak. Tady zase z replaye vidíme, nevím, jestli to je chyba replaye, nebo fakt neumím mířit. Já jsem tu salvu dal celkem nízko a ono to ani vlastně ve výsledku bylo celkem jedno, protože Alexander Nevský zemřel na naše Yamato, který pluje za mnou, a ukazoval tam samozřejmě bok. To je výhoda, pokud se vám podaří rychle rašnout nebo projet s nějakým kepem a dostat nepřátelský tým do kleští. Naprosto ideální situace, že jo. Potom vám ty nepřátelské lodě musí ukazovat boky a ten damage tam padá daleko snáš. Ideální samozřejmě pro bitevky, který potom dokážou trestat takovýhle situace. Zvlášť u obrovských lodí, jako je právě Nevský, a vycitadelovat ho není zase takový problém s Yamato dělama. Já tady mám puštěný hydro, samozřejmě, protože tady někde je Kitekaze a navíc svítím, takže byla velká šance, že byl celkem blízko. Teď jsem zmizel, protože tamhle Kitekaze zajela za ostrůvek. V tuhle tu chvíli už je samozřejmě hra vyhraná, protože máme celkem crossfire, nepřátelský tým už musí dohánět, my v pohodě kepneme Bčko a už se toho zas až tolik nestane, takže to bude teď už čistě o damage. Tohle to jsou situace, kdy se s Goliášem dá něco rozumně zahrát, protože si můžete pohlídat, že úhly, nejste v žádném crossfire od bitevek a ta vaše obrovská citadela a ten obrovský trup si dokážete celkem i rozumně pohlídat. Takže já už tady mám takový questík, jenom napálit co největší damage, protože lodě z nepřátelského týmu se samozřejmě posouvají směrem tady k tomu Bčkovýmu kepu. Tady uvidíte krásně za chviličku, jak moc je Goliáš nechci říct papírovej, protože on vlastně teoreticky nějaký pancíř má, ale pokud potkáte něco s většíma dělama, což na desítkách samozřejmě není problém, Republika je toho nejlepším příkladem, tak ten damage do vás bude padat prostě velký. Navíc Goliáš nemá ani nějaký extra zázračný kamo, není ani úplně špatný, ale proti Zau, jak už jsem zmínil třeba v přístavu, to kamo není na to, abyste mohli něco nějakou reálně přepadávat nějak na blízko přes APčka nebo na torpéda. Navíc i ten dojezd těch torpéd není vůbec zázračný a je to spíš náhoda, pokud se vám podaří nějaký torpédo umístit. Takže já se tady hlídám samozřejmě nějaký úhly a abych nebyl vypnutý nějak hloupě na jednu salvu. Co jsem teď zmínil, musíte mít štěstí na torpéda, tak
Mě do torpéda najel nepřátelský Benson, což bylo opravdu jako velký štěstí, protože ty torpéda měly mířený v první řadě na tu republiku, případně v nějakým druhém sledu na tu Kitakazi, co tam byla. A tohle to byla opravdu čistá náhoda. Zase vidíte, že ty děláčkoly na papíře velký kalibr a rozumný damage na hečku, tak na nevím kolik to bylo, 4-5 zásahů. Damage slabý, šance na zapálení je velmi rozumná, to jako určitě, ale jo, při té rychlosti vaší střelby prostě kupte si Zao, hrajte Zao. Zao je ve všem lepší než Goliáš, kromě samozřejmě HPček, plus že máte teda trošku ty lepší healy. Tak Zao vám udělá ve všem lepší službu, lepší torpéda, lepší DPMko, i když samozřejmě ta ráže a potažmo HE penetrace není tak vysoká, ale co se týká množství požárů, který rozdáte, tak rozhodně užitečnější loď, lepší kamo, že jo, lepší obratnost, menší trup, takže nebudete schytávat tolik zásahu, takový trošku troll pancíř, občas si se samozřejmě chytnete nějakou hloupou citadelu vzau, ale tady v Goliáši chytnete na 100%, takže takovej trade prostě, vlastně nevím, proč by kdokoliv chtěl hrát Goliáše místo za, potažmo klidně i Henryho, pokud chcete hrát nějaký zapalovací křižník, Hindenburg, že jo, lepší DPMko, lepší dráha střel, podobná šance na zapálení v poměru k vaší rychlosti střelby. Viděli jste ty dvě salvy od republiky, které vlastně nebyly zas až jako nějak jako pro ní ideální, zůstával jsem poměrně dost nauhlovaný a stejně jsem pochytal dost velkou hromadu damage, můžete to samozřejmě vyhýlovat, ale potom když se dostanete do situace, kdy jste třeba v crossfireu od víc lodí, tak už vás nezachrání vůbec nic. Takže mi se tady povedlo jako ve výsledku rozdat ještě nějaký rozumný damage, hra už končí, už tady zbývá pouze nepřátelská Montana, jinak máme vyhráno. Goliáše nemůžu nějak doporučit, ta loď mě prostě nějak neoslovila, ačkoliv jsem se těšil na britský těžký křižníky a v té léně ty ostatní lodě nebyly úplně jak špatný, hlavně devítka mi přišla celkem fajn, ale prostě Goliáš si myslím, že nemá reálně nic moc co nabídnout. Tak jo, to bylo všechno, mějte se a zase někdy čus.